Čekuj, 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 jak to uděláme. Já teď, teď střelem no střelím. To. Star, vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme další díl ze hry Granny. Kluci a holky, věřím, že minulý díl byl velice úspěšný, proto tady máme další. Já nebudu zdržovat, dám continue. Nicméně, pokud se vám tady to video bude líbit, budu velice rád za palec nahoru. Zkusíte dát 10 000 lajků. Vy to neskusíte, vy to dáte. Já vím, máme tady první den, nicméně v popisu videa máš odkaz na merch, budu velice rád, když si něco zakoupíš, brzy tam budou i tady ty kšeltovky, možná tam jsou, běž to zkontrolovat, možná se to dozvídíš, dřív, než to budu vědět vůbec já, ještě jsem něco chtěl říct a to je to, že mi můžeš dát follow na můj Instagram a když mi dáš like na nejnovější fotku, tak mi dáš like, to je celý. Nic se nestane, sorry, nejsem, nejsem roaming, nejsem kouzelník, nedokážu z likeů udělat to, aby si nechodil do školy, je mi líto. No nic, hele, dneska tady v té epizodě se pokusím tu Granny dohrát, protože Hele, já to video točím hnedkom po tom minulým, takže to... Takhle, věřím, že udělám větší pokrok než minule. Lol, počkej, co? Tuhle tu věc, nebo tady ten klíč jsme tady měli i v minulém díle. Je, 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 hele, tady je méď, já toho nechcem teďkon. Já tady dropnu tohle, protože momentálně teďkon to nepotřebuji. Podívám se sem, oh, kárky ty vole, tady mám pecka. Hele, dobrý, takže já půjdu teďkon tady nějak spodem, co je tady? Hele, tady máme zase ty štípačky, ty tady byly i minule. Kámo, co? Co se děje? já tu hru restartoval od té minulé doby. Jak to, že ty věci jsou zase na stejném místě? Bůh mi řekl, hele, hele, porty, porty, minulé seš prostě, jsi to posral, vole, tak ti tady dám druhou možnost a máš tady úplně stejný předměty na stejné lokaci. Ale já to, ale, no dobře, tak ne, tak to není stejný, dobře, omlouvám se, beru to zpět, není to stejný. Ono je taky dost možný, že některé ty věci zůstávají jakoby, já mám kladivo! jaký pán jsem, Cože pan kladivou jsem kladivátor, kámo, nejsem gladiátor, ale kladivátor, nazdar. O, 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 hele, je tady, je tady, je tady, je tady, dobrý den, paní Granny, máte baseballku od krve. Běžte hrát baseball ty vole, s tím, s malomocnýma dětma. Bože, proč jsem řekl s malomocnýma dětma? Ukážu ti pro play. Tak neukážu, protože ona, počkej, do prdele a do prdele. Ona nás tady prej neuvidí, jste psali. Prej nás tady neuvidí, jste psali. Jestli nás tady fakt neuvidí, tak budu cenit. Vy lháři! Vy jste lháři, ty vole! Dobrý, máme tady den číslo dva, máme kladivo na rozdíl od minulé epizody, a k čemu to kladivo vůbec je? Už vím, kladivo je nahoře od prken, takže jdeme, ku... jestli mě chytne nebo ne, věřím, že ne. Dobrý, dobrý, dobrý. LOL, jakože čau, Ozubený kolo, ozubený kolo, čapni, čapni, čapni a uteč, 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 uteč. Tohle to zvládne jenom, jenom frér, frér prostě. No super, počkej, ale ozubený kolo nám je teď maximálně tak na dvě věci, vole, protože věc, kam máme dát tu ozubený kolo, je zamčená a to je špatné. OK, vítejte tady. Ahoj, hele, já to ozubený kolo asi hodím sem. <kly> Zkusím to udělat nějak tak, aby si mě nevšimla, nějak nenápadně. Abych byl nenápadný. O, zase range, kámo, já nechci vrenč do prdele, k čemu mi je ten vrenč? Weapon key, kámo, to je úplně na těch stejných lokacích jako minule. Možná mám jenom štěstí, bych řekl spíš. Počkej, já tady schodím tohle a ti sem přilákám a půjdu tudy. OK, weapon, beru toto. Tak, jdeme, jdeme, jdeme na to, jdeme tě zabít. Ona šla nahoru, vole, protože tady dala tuhle kokotinu. To si musela slyšet, 2000 let. Hej, ale můžeš sem do prdele přijít, co ti trvá, kde seš ty vole, kde se loudáš, někde na nákupech vole, šla si do Kauflandu. LOL, jaký to chytlo do pasti. Ne, počkej, já jsem hodil nějaký předmět, že jo? Dvě minuty? Počkej, jak to, že to minule byla jedna? Hm, to je jedno, sedu na to. Uhni, ty krávo tupá. Nebo tě zabiju. Jsem zmatený, to je jedno. Každopádně já jsem rád, že to jsou dvě minuty a ne jenom jedna, vole, že kdyby jsem to hrál na nižší obtížnost, tak mi to je u prdele. Vezmu si ten speciální klíč, ne počkej, tady to, počkej, tady to hodím sem. Tady si vezmu speciální klíč. Otevřu tím dveře, který víte, který otvírám, to jsou tyhle ty. Já si mezi tím půjdu pro svoji kuš. Dobrý, dobrý, hele, v pohodě, v pohodě, v pohodě, můžeme utíct, můžeme jít do prdele. Kámo, jestli já to netrefím na první pokus, tak se jdu zabít. O kurva, to si děláš prdel. Musím výš trochu. Zavřeno! Ty vám zvírá takhle rychle, to není jak v Evil Nun, do prdele. Rychle si jdu pro náboje do kuše a střelím tě do papuče. Tak pojď. Co je? Kámo, co je? Kde je? Kámo, je betí na hlavu kde Tady, tady. Pocem, počem, sem, pocem, pocem. Bank. Dobrý, zase na dvě minuty tady chcípni, vole, lehni si. Tak já si beru toto, děkuji velice mo... Děkuji velice mnohokrát. Takhle. Kámo, to furt bylo nízko. Kámo, děláš si prdel, že to furt bylo nízko. Poslední pokus na to máme. Pokud se mi to nepovede teďkon, tak na to kašlu a... Hrajeme dálno prostě. Takhle teď. Kámo, tak to už jdi do prdele třeba. Počkám si, až přijde tady ta rašple. A, už, už je tady, už je tady. Už je tady, už je zde. Hele, tady jsme ještě nebyli v koupelně. Co se rýmovalo, co? Nazdar. Tak to nechci, to mi je úplně jedno. V umyvadle taky nic, tak jdeme sem. Já to fakt hraju na nějakou lehčí obtížnost, jinak si to nedokážu prostě jakoby nějak vysvětlit. Schodil jsem stůl, přijď z levé strany. To je ta vlevo. Ano, děkuju. Já utíkám dolů, já jdu si pro kladivo. Ty demente, dej to kladivo. Máš tady, dobře. <laughs> ok, ok, v pohodě, v pohodě, v klidu. Kámo, buď jsem si to přenastavil a fakt jsem rychlejší. Což jsem jako by fakt jako přinastavil, aby jsem byl rychlejší, jako co se týče toho chození, aby jsem to nemusel dělat míši jak debil. A nebo fakt to hraju na nějakou lehčí obtížnost. To už je problém té hry, protože já jsem tam nic nedělal, pokud je tak omylem. Dobrý. Tady ještě nic, ale tam ještě ne. Kladivo mám, to vím. Maso, nazdar kámo. O kurva, o, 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 do prdele, do prdele, co teď, co teď, co teď, co teď, co teď, co teď, co teď? všechny věci, které bych měl mít u prdele, mám u prdele důležité věci, nebo věci, které prostě jsou v životě jakože dobré, jakože cool a tak, chápeš, tak ty ne, samozřejmě, že jo, chápeš. Chápeš a ty, co jste říkal, kurva, a já. Eli! Běž rovně a nevotáčej se. Běž rovně a nevotáčej Od kdy pavouci žerou maso? To mi vysvětlete. Já vím, že lítají. Nebo hovno nelítají. Já jsem koko. Já jsem tě říct, že lítají po masu, vole. To je, to je jedno. Dobrý. OK. Ale já rychle beru. O, máme tu do zapalování tuhle tu kokotinu. Co je tohle? Co je tohle? Počkej, co to je? Aha, to je pavučina. Já, že to je nějaký tajný předmět. Uhuhu. Tak jsem se posral, kámo. Fakt jako já nemám rád pavouky. Nikdo nemá rád pavouky, ani děcka nemají rádi pavouky. Ano. Hadí mi nevadí, ale pavouci. Vlastně ani pavouci mě nevadí. Ale kdyby mě něco takového velkého mělo kousnout třeba do prdele? Kámo, říkám ti, nechám si odoperovat prdel. Tak to dám sem, pokud se nemýlim. Výborně, velmi výborně. A teď potřebujeme baterku, potom potřebujeme engine part, a hned potom to potřebujeme za to za zašroubovat, na to máme ten wrench. A hned potom potřebujeme ještě benzín, a ten máme tam nahoře na té blbosti. Rudě zavřete káňka, ale ty takhle chceme neutečeš, ty svině. Ajajaj, ja aj, aj. grany, grany, co fakt se děje? Hele, asi budeme muset se strojit brokovnici. A já vím, kde jsou vlastně nějaké party na brokovnici. Jeden party je tady na brokádu. Tady máme další na brokovnici, ano, to hodím též tady. A další na brokovnici bychom měli mít někde nahoře. He, už jsem nasranej. Ty vole, já se nějak potřebuju dostat k těm šipkám. Kámo, kde ty šipky jsou ještě? Oni jsou jenom ty tři tam, nebo jsou ještě někde jinde? Mm, aha, já potřebuji ještě tohle, super. Hele, mám tady tu knihu a ji tam dá do knihovny, jen tak prostě pro prdel. Ale kluci a holky, podle mě jsem to docela posral teďkon. Já jsem sám sobě jakoby překazil možnost tuhle hru dohrát. Tady to je, nice, výborně, tak počkej, tak už jsem, no dobrý, tak v pohodě, tak v pohodě, už jsem si myslel, že to vole, jsem si sám sobě posral, ale hovno. Bang. To do to to už jsme ale viděli. Uh, oh shit man. Dobrý, beru tohle. Je tady kámo, kámo, čekuj. Ty vole, to zase bude na dlouho. Kdybyste viděli, jak dlouho jsem točil ty vole minulý díly z Granny, jo. Ty vole, nějaký jsem točil třeba hodinu, jo. Bez prdele. Ogi moc dobře ví, o čem mluvím. Že, Ogi? Já vím. Tak a poslední část brokovnice, jo. bude to popíčí. Kámo, kdybyste takhle brokovnice kraftila, nebo jste kraftila? Ty vole, z Minecraftu už jsem zmagořený, jak vole děti. No. No, každopádně prostě vole. Kdybyste takhle tvořila brokovnice, jenom ze tří takhle věcí, prostě bum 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 a máš to. Ah, dobře, tak potřebuju teď šotnout ne pavouka, na toho se můžu jakoby vysrat z vejšky. Já teďko musím šotnout tamhle to. Aha, tak jsem debil. Počkej, můžu to šotnout nebo nemůžu? Porty, na no to musíš použít kuž. Bang, je mi. O, oh, jaký to sejmu lokámo, tak ty vole. Tak tohle i dobře se No hele, jelikož tady máme, tady ty, tady ten, ještě čtyři náboje. Máme tenhle, ten poslední tady, a pak jsou ještě tři nahoře. Tak pavouku, vyles. Vyles ty zmr... Pojď sem. Pr To je sračka debilní! Kurva! Kdybyste nechápali, tak já nemám nabindovaný to střílení, jo, takže já musím vždycky vole myš vole odklid. To je nahovno, já se jdu nabindovat hned, já se to jdu nabindovat. Jo, počkej, tady jsou střeliva ještě do brokovnice. Tak to jo. Počkej co. Jo, já mám nabito furt, nice, tak to cením. Čekuj, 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 čekuj jak to uděláme. Teď, teď no, střelím, to pavouka. Teď konuš jo. Do prdele, jak já jsem tupej idiot. Teďkon. A já počkám, až vyleze. Počkám, až vyleze, tak ho zabít. A zabít. Ajajaj, dobrý den, jak se máte? Kámo, neříkej mi, že přijde Granny. Kámo, jeho ho fakt úplně jakože zabil. Kámo, já jsem právě teďkon Granny zabil jeho mazlíčka. Nebo jejího mazlíčka. Já jsem právě teďkon Granny zabil jejího oblíbenýho a jedinýho mazlíčka. Oh, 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 Kamo. Kamo. Zamířit pal. Super, nesebral jsem benzín, cením. Tak počkej ještě jednou teda. Výborně. Tak, ale já teďkom potřebuji asi šroubovák spíš, že ano. Ano, šroubováčok. Já to možná ještě nedohraju, máme je poslední, předposlední den. Bacha na to. Playhouse. Ty mi hraješ do kare, ty mi hraješ do kare, ty píče, abych tě vzala. Pomůckal tě, obejmu, kde já tak. O, oh, opět jsme tady venku, dobrý den, co je tam dole? Otevíráme, zázujeme, Doufám, že mě neslyšela, že sem reálně nepůjde. Výborně! Krása, nádhera. Ona tady do prdele, do prdele, do prdele, do prdele, do prdele. zasraný, kámo! Máme tady last day, takže já jdu na to, hoši. Já to jdu rašnout. Já to jdu rašnout, já na to nemám nervy. Já to prostě zvládnu, kámo. Čum, já mu má to rašnu. Tak hele, tohle to si pro jistotu hodím dolů. No, teď teda potřebují dve tam ozubené kolo. Co to je? Kámo, a masterky je normálně od dveří, nebo od čeho je masterky? key? Já myslím, že je od dveří, že jo, normálně. Hele, já myslím, že jo, já ho tady někde hodím. V LOL, ono je až tady to kladivo, tak to dobře se teleportovalo. Tady nic není. Kámo, kdyby se teď spavnula a mě to zabilo, protože bych byl prostě zbrklej. Počkej, ten kód je k saveu vlastně, že jo. Ale já nevím, kde ten kód je. Minule tady byl, a já jsem se na něj úplně vysral. Tak, výborně. A teď potřebujeme padlock key. Ani meloun, nevím kde, ty vole, je tady vůbec Melon ještě v té hře, nedali ho pryč. On je tady nahoře, do prdele, do, prdele, do prdele. rychle seber to, seber to, seber to, do prdele, do prdele, to nestíhám, to nestíhám, ven, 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 okamžitě ven, nehovno. Ona je pomalá, kde byl, to stihnu, je zabít ještě jednou. bank Je mi líto, Granny, ale ty teď půjdeš k zemi. Bank. Jo, já vím, já můžu jít nahoru, kámo, ono to může být nahoře úplně. A tam klíč k saveu. Já tady mám engine part a já o tom nevím, tak jsem kre... Ne neko nekomentujte to. Oh shit, no nic kluci a holky, já jsem idiot, já jsem měl takovou šanci to vyhrát, no aspoň jsem udělal nějaký věci, které jste neviděli, pokud se to tady nehráli sami. Například jsem zabil Uh, tu grany brokovnicí, což jsem, jo, to jsem možná už někdy udělal, ale prostě toho pavouka jsem poprvé zabil. Hele, no nic, pokud se ti tady to video líbilo, budu velice rád za tvůj palec nahoru, <laughs> jsem docela jakože zklamaný z toho failu na konci. Nicméně, v popise videa máš odkaz na merch, budu velice rád, když zakoupíš, budu taky velice rád, když mi follow na Instagram like na nejvyšší fotečku, odběr, zvoneček, budu se na tebe těšit do dalšího videa a zatím čus!